sa zaradím do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá. Stávam sa za názorom tak, jak sa má. O politické strany je to jednoduché, jo. A já myslím, stále je dost korupce tady, který jako měli jsme tady jako trochu na tom pracovat. Teďka slyším jako zklamání, že spoustu lidí nebudou vůbec součástí na volby, co myslím, je to chyba, že naše jediné šance je něco změnit. Každý má možnost tady kandidovat sám, tak když myslí, že někoho jiný nemá ty správné odpovědi na ty problémy, tak můžu sám zkusit. My name is Gary Edwards. Jsem zakladatel občanské sdružení Červený nos Clown Doctors. And I stand behind my opinion.